Alleluia. Alleluia. Slavina je na ní. Čau, čau, mi na to. Ma půjde. Ní jen měj ženy. Já jen tam kavejsi a jen tam a zaní a jen tam čum čaj na prejr. Prejr půjde věc. Zatko mi tí jen tím kere. Je čum čaj na to rovám na cien sami. A budu tu jí vědět kavej. Kaži já tam na cien. Jiné jí sám teritoria jen. Čau, čau, mi patří. Thank you.
Sure.